Aktivace iCandu je velice jednoduchá. Stačí napsat www.icandusystem.com. Tím se dostanete na web iCandu, kde se dozvíte o iCandu více. Chcete se dozvědět více o iCandu? Klikněte sem. Pokud vás zajímají možnosti iCandu, klikněte sem. A pokud vás zajímají podrobnosti aktivace, klikněte sem. Pokud ještě nejste zaregistrováni, můžete tak učinit zde. Pro správné používání iCandu modulu se držte prosím těchto pokynů. K dispozici máte tři základní moduly. Antistres, antidepres a aktivace. iCandu modul je online trénink, který trvá 4,5 minuty, stojí 1 euro a zaplatit ho můžete platební kartou. Pokud chcete vstoupit do iCandu modulu, stiskněte toto červené tlačítko. Zadejte prosím vaše iCandu jméno a váš iCandu kód. Správné používání iCandu modulu si ukážeme na této demoverzi. Pohodlně se posaďte do tiché místnosti, kde nebudete nikým a ničím rušeni. Stiskem tohoto tlačítka vstoupíte do iCandu modulu. Nyní jste v iCandu modulu. Text, který vidíte, čtěte pomalu a nahlas. Pozorně a soustředěně sledujte obrazovku. Gratulujeme vám. Jste úspěšně aktivováni. Teď můžete využít svých schopností na maximum.